Dobře, měli bychom mít všechno. Doufám, že mu tohle udělá radost. Dohromady tady je přes 100 XP botlů. čas, dále já jsem Extra, vítám vás dalšího videa, opět tak vidíte na Mineru a dneska konkrétního epizody, kdy si ukážeme, jak udělat neomezeně velký, nebo téměř neomezeně velký sklad v Minecraftu, no a taky, jak si ho můžete zabezpečit, aby se do něho nikdo nedostal. Dámy a pánové, povedlo se mi už přesnout naše skladiště nikam jinam a místo něho jsem tady udělal dle restauraci, povedlo se mi vlastně tady udělat i dokonce kulečníkový stůl, udělal jsem mu kraje nakonec ne z trapdooru, jak se to obvykle dělá, ale udělal jsem to s item frameu a map, Je to docela zajímavý způsob, jak se vlastně uh, dá zvětšit ten item frame, aby skrz něj nebylo vidět, a tím pádem tady vlastně skrz cedulky můžu mít takhle udělané ty kulečníkové hole. Takže si myslím, že to vypadá docela fajn, ani to nezabírá moc místa. No a kolem baru, kde tady samozřejmě obsluhuje Bauchyč a ten má svoji chlapáckou výzdobu tady, tak uh, dokonce mimochodem i Elder Guardian hlavu, kterou jsme spolu získali několik epizod Mineru zpátky. Jestli chcete, podívejte se na celou sérii. Dole na to máte odkaz, případně na to máte odkaz vždycky na konci videa, jak jenom chcete. Každopádně, má tady svou výzdobu, má tady takhle sličný kobereček, aby to zajemnilo celý bar. No já nevím, zase to nesmí být moc chlapácký, jinak by se tady někdo bál dát si nějaký růžový koktejl, ale není důležité, jakou to má barvu, i když lososová je barva mužů, ale jak to chutná a jestli vám to chutná, jestli to stálo za peníze. Každopádně, tady si můžete potom s koktejlem hrcnout, kouknout se takhle na ten náš zatopený hotel, případně pokud jste vorkoholik, jako třeba já, tak si sednete na druhou stranu, no a můžete se koukat, jak tamhle Klízí farma a to je taky velice relaxační. Takže to by asi tak bylo nějak. Pro lidi, co neplatí, tak tady máme speciálně udělanou brokovnici pomocí kuše, která nám střílí tři šípy na jednou. A pro ty lidi, co se budou snažit utíct bez placení, tak tady máme za do sniperku, která střílí úplně hrozně daleko. Takže tak, konkrétně se jedná o maximálně voenčantovaný kuše. Mají dokonce i mending, což jsem tam opravdu dávat nemusel, ale třeba si někdy vezmeme nějakou z nich na výpravu, kdo ví. nejde dohromady piercing, tedy to kolik mobů prostřelí tak uše společně s multishotem, tedy že by střílela víckrát to by bylo totiž úplně ultimátní, ale já si myslím, že i takhle je to fajnový a necháme to tu. Nejde ti množit šípy, ze tří šípů můžete sebrat vždycky jenom jeden, takže to je škoda, ale mají to domyšlený. No nic, ale tenhle ten bar dámy a pánové ještě skrývá překvapení. Jak vidíte, bouchic tady schovává nějaký alkohol, no a když si ten alkohol budeme chtít dát, tak se otevře bar. Ne, dobře, neotevře se bar, dámy a pánové, otevře se nám cesta dolů. No a tu cestu můžeme za sebou zase pěkně zavřít. Ono, kdyby na tohle náhodou někdo přišel, tak pořád přeci jenom to tady může vypadat jako nějaká past, ne nutně jako cesta dál a pro ani nejde normálně projít, ale jedním tlačítkem se otevírá ta cesta nahoru, pochopitelně, dokonce vám tady i vyjede takhle blok, abyste mohli vyskočit. No, ale druhým tlačítkem, když teda tohle zavřeme, tak si můžete otevřít cestu dolů. A dámy a pánové, tady Máme schovaný náš sklad. Jsou vlastně i lepší způsoby, jak to zabezpečit. Teoreticky bychom mohli nahoru přidat uh, buď nějaký, uh, já nevím, hopper, třeba do kterého bychom házeli věci. A nebo případně, jako máme vlastně udělaný tajný vchod tamhle dole, to jste viděli minule. Uh, a nebo případně bychom mohli tady jako pootočit tu neviditelnou mapu. To by bylo asi vůbec nejlepší, kdybych na jednu z těch map dal observer z druhé strany, jestli by to fungovalo. No a na to by to vlastně bylo všechno udělané. No ale na to už si počkejte dobře příště, tohle to je jen takový provizorní, zatím já to potom ještě vymyslím určitě líp. Teď, když se půjdeme podívat do samotného skladu, máme tady zatím spoustu truhel, kam jsem schoval spoustu věcí, které ale budeme moc přesunout do našeho nekonečného skladu. Nebudeme potřebovat používat truhly, nebudeme potřebovat mít plný truhly cobblestone úplně zbytečně, ale všechno by se nám to mělo vejít zhruba na 3x3 tři bloky. Uh, pomocí minecartu takhle můžeme udělat neomezený sklad, můžete si tam dát kolik minecartů chcete, teoreticky i milion, jasně, nebude to sice nekonečno, ale můžete jich mít tolik, kolik vám vlastně počítač zvládne. To všechno budeme dávat na koleje, konkrétně já to budu dávat určitě na Powered Raily, protože když nejsou napájený, tak brzdí vozíčky a aspoň do sebe ty vozíčky nebudou narážet. Zároveň taky pro udělání tohle skladu budeme potřebovat nějakou truhlu, která bude vést věci dovnitř, tedy do těch vozíčků, a zároveň taky by to chtělo nějakou uh, truhlu, kde si budeme nechávat vzorky všech věcí, co bychom z toho skladu mohli chtít vytáhnout. Takže tady prostě budeme mít jednu Powered Rail a potom, když ji dáme do hopru, no tak nám z toho power vypadnou. No, já vám to všechno ukážu, vůbec se nebojte, jdu si sehnat ještě zbytek věcí a začneme stavět. Ještě jsem vám chtěl ukázat, že od vesničanů kupuju vlastně za emeraldy, když jich mám přebytek armory a ty potom otenčantuju a dávám vlastně to vypálit všechno sem, takže nám takhle vlastně vzniká neomezeno železa s tím, že samozřejmě je to pomalý, protože on vám většinou těch zbrojí neprodá zase tolik, ale i tak je to fajn cesta, jak si nějaký to železo získat. Můžete si radši udělat farmu na Iron ale já tak Takhle třeba i sbírám zkušenosti tím, že obchoduju, když mi náhodou chybí jeden, dva levly, ne, že bych tady tím trávil večery, to zase opravdu ne. Tak jo, máme asi všechno, co jsme teda teďka potřebovali. První věc, co potřebujeme, tak je teda uh, dát si někam truhlu. Uh, já si myslím, že truhlu úplně jasně umístíme sem. To je to, co potřebujeme. Máme tady truhlu a do těch truhel nebo do té jedné truhly budeme házet věci, které chceme uložit. Uh, teoreticky bychom tam mohli udělat dvě kole s dvěma vozíčkama, ale já radši udělám teďka jenom jednu, aby to zabíralo méně místa, ale dáme tady dva hopry. Mono to možná bude brát taky rychlejc, případně když tam dáme dvě koleje, tak ten ho otočíme dolů a bude to určitě brát rychlejc dvojnásobně. Dobře, tady když zničíme podlahu a odkopeme tady pár postelí, protože dáme a pánové, tohle je asi ta nejlevnější ubytovna, kde se můžete ubytovat na Vineru. Je to zároveň pod tím nejdražším hotelem zatím, ale to tak, to tak ostatně bývá, že většinou vedle bohatý čtvrti je čtvrt chudší a je, je smutný, že vlastně se to, to nějak nemůže aspoň maličko vyrovnat. Ale o to tady zase je sociální systém, aby se o to zkoušel postarat. Zkoušel. No nic, tohle to ale lidi, to, co jsem tady chtěl probírat, skočíme si ještě pro nějaký Emerald bloky a rovnou vám řeknu jednu tajnou věc. Já uh, plánuju, ne, jestli to stihneme dneska, ale plánuju dát takový menší dárek Hailovcovi, protože on se mi chytnul do té mojí farmy na, uh, teda do té mojí trollbudky na spawnu a i když byla úplně neškodná, Pch, za tuhle tu cenu, tak to ne. I když byla úplně neškodná, tak uh, přišlo nějaký levely kvůli tomu, takže já mu chci dát nějaký dárek v podobě experience botlu. Dám mu jich třeba přes tak, aby mu to prostě dalo na tu třicítku a mohl si vesele enchantovat. Uh, konkrétně vlastně potřebujete, myslím, 104 lahviček nebo tak nějak na 30. level. Potom samozřejmě, kdyby to mělo být už na nějaký 40. nebo tak, no tak to, to už bude extrém, to, to už bude složitý. Tak jo, dobře, tady si přidáme taky emerald bloky a tady budeme muset ještě o jeden blok níže. Jasně, můžeme udělat strop vejš, ale tam už máme uh, volnou plavbu, tam už máme vlastně ten náš hotel. A pro změnu, když půjdeme hodně níž, tak tady bychom to už museli zapracovávat do nějakého uh, pískového kopce. Nevšímejte si, prosím vás, těch zvuků zombíka, co tady občas slyšíte. Je to způsobeno tím, že já tady skutečně jednoho zombíka mám, uh, ještě aby ne taky, je uh, totiž na zlevňování villagerů. Tak jo, tady bychom to měli, tady přidáme Emerald bloky, Emerald bloky, Emerald bloky. No a, a, asi jste odhadli, že sem přidáme ještě, cože jsem to říkal, jo, už vím, emerald bloky. Tak, jeden teda tam přidáme, až budeme nahoře, ať to nemusíme zase celý obcházet, to bych asi nechtěl. Skopu to, dokážu to. Jo, vezmeme si druhý krumpáč, ten na tohle to trošku rychlejší, tak a zbývá nám akorát to tady vysušit bezvadný. Tak jo, teďka co potřebujeme tady, tak je dát vozíček s truhlou. Dobře, to je docela jednoduchý, vlastně nám tady úplně stačí dát si jakýkoliv blok. Já konkrétně tady teda dám hopry, jestli mi nějaký zbyly, protože pomocí těch to budu pro změnu zase vytahovat. Mám to tak, jo, vypadá to, že to tak mám, ale já to radši nasměru dolů. Dobrý a sem už si můžeme dát další truhlu, která pro změnu bude vyndavací zase z toho. Tak tím si uvolníme trošku místo v inventáři, bezvadný. Tak, druhý hopper. Zase, kdyby ty vozíčky náhodou sahaly do strany, bude nám to vlastně díky tomu uh, vytahovat dvakrát rychlejc. No počkejte, a co kdybych to vůbec daleko jako na dvě koleje? Jako oni můžou být ve prostřed, ty vozíčky, dokonce, co já můžu udělat, tak je, že si vlastně ty koleje takhle nasměruju a tady okolo je skopu a ty vozíčky můžou být přímo uprostřed, takže tím možná ten sklad ještě zrychlíme. Ty to mě nenapadlo vůbec. No dobře, tak takhle to teda může taky fungovat a teď už nám vlastně zbývá je tam jenom naskládat. Já to zatím nechám takhle, nebudem to dál řešit a radši co uděláme, tak je, že zacpeme ty hopry dole. Potřebujeme to zacpat rozhodně něčím, co se nestakuje. Můžeme takhle pojmenovat papír, cokoliv, ale já si myslím, že sem dáme nějaký nástroje, který opravdu nepoužíváme, anebo možná nedáme tam náhodou spíš mohli bychom tam teoreticky dát lahvičky s vodou, protože jednak je to levná věc a navíc to docela charakterizuje ten náš hotel, protože my jsme vlastně taková lahvička s vodou. Akorát v tom je ještě hotel, ale to znáte, jako v coca cole někdo našel prst, takže tady můžete najít třeba hotel. Dobře, teďka důležitá věc, co chceme ještě vyřešit. Ono vlastně ty hopry, když do toho dáte i ty lahvičky, tak samozřejmě ty lahvičky pustí dolů. Tohle by se dalo vlastně um, dát pryč tím, že bychom do toho vedli redstone signál. Ale možná způsob na vyndávání věcí, tak bude pro tuhle tu chvíli to, že to tady vlastně zacpeme. Prostě tady dáme emeraldy, nebudem tam dávat žádnou truhlu a všechno budeme vyndávat pomocí těch hoprů. Jak říkám, ono by to jako mohlo fungovat i s tou truhlou. Uh, viděl jsem, že to tak někdo měl, i když nevím, jak měl ten redstone natažený, ale nám vlastně v tuhle tu chvíli úplně stačí vytahovat to takhle pomocí hoprů. S tím, že teda samozřejmě, pokud to budeme chtít vytáhnout víc, no tak to vůbec není žádný problém, protože prostě ten item, co budeme chtít vytahovat, tak dáme i na tuhle stranu, i na tuhle stranu a bez nám to vytahovat dvakrát rychleji, dokud tam vlastně nebude stak. Případně víc staků, že jo, pokud tam toho dáme víc. Jestli ještě nevíte, jak to bude fungovat, vůbec nevadí, počkejte si chvilku, hnedka na to přijdeme společně. Takže sem dáme takhle uh, water bottle, tím to vlastně zacpeme a aktuálně, i kdybychom sem dali třeba truhlu, tak by z toho nic nemělo vypadnout. Já teďka, když budu chtít vyndat truhlu ze svého skladu, jasně tady někde vedle budu mít jednu truhlu, počkejte, která bude jakoby se vzorovejma věcma a já teda tady mám truhlu, jo, teď tady mám prostě tenhle polished slab, potom tady mám třeba redstone block, jo, a tak dále, a tak dále, tak teďka budu chtít třeba vyndat truhlu, tak si ji tady vezmu, dám si ji tady dolů do hopru, bum, a vidíte, že truhly se mi automaticky začaly vindovat. Tohle to není úplně dobrý sklad uh, na věci, které potřebujete mít fakt úplně po ruce, ale je to úplně skvělý sklad na bordel, jako je třeba Cobblestone, uh, jako máte uh, třeba Dirt. Když ho máte hodně, můžete tam takhle dávat třeba Diorite, andesite, cokoliv úplně. Uh, vlastně takhle se můžete zbavit všech bloků, co vám zabírají mega moc místa. Pro mě to je třeba nederek, toho mám taky hrozně moc, ale přitom ho nechci vyhazovat, protože jestli se budu chtít někam dostat a zároveň uh, třeba i něco, já nevím, vysušit a tak a pak to rychle zbourat, tak ten nederek je třeba úplně super volba. No a vidíte, že během dost krátké doby se mi takhle vytáhly truhly. Úplně stejně tak uh, to můžeme udělat uh, tak, že budeme vlastně ty vozíčky, když se nám povede je dostat uh, všechny až dolů, uh, vytahovat oběma hopry najednou. Teďka jsou takhle na straně, takže by to nešlo. Jak říkám, ty to udělat s jednou truhlou, s jedním hoprem, s, jed, s jedním vozíčkem a zase s jedním hoprem, ale já to chci mít širší, aby se mi tam toho vlastně vešlo víc. Tak jo, e, není to dokonalý, určitě se to bude ještě vylepšovat, ale takhle jsme schopni docílit toho, že se nám sem vejde fakt hodně věcí. No a teďka, pokud bychom od každé věci měli teoreticky jednu, já to tady takhle schovám, Takhle si tady dáme, dáme si jeden blok of emerald, dáme si jeden emerald. Jasně, asi vás napadá, že se sem nevejde od každého itemu jedno, ale jasně, že třeba emeraldy tady mít nebudu, ale spíš tady budu mít nějaký ten nepořádek. No a zbytek věcí prostě jenom vezmu a naházím to tam. Ono to tam pomalu zapadá, vidíte, že se druhla vlastně sama uklidí takhle. Je, teď mi tam spadlo něco, co chci dostat ven, tak to je asi největší problém, co se vám tady může stát, protože takhle ve vozičkách to samozřejmě nenajdete, ale opět můžete to vytáhnout spodem, pokud máte ještě další. Takový item, což teda mně nenapadá žádný item, který nemám dvakrát, kromě trojzubce, a ten tam fakt házet nebudu. A Nebo jo, a já si ho potom vytáhnu. No, chápete, je to prostě docela dobrá metoda, jak uskladnit velké množství materiálu a potom je vytáhnout časem. No, samozřejmě je tady riziko, že vám někdo zničí ty vozíčky a způsobí vám tady neskutečný bordel. Jasně, to se určitě stát může, ale pokud vám nikdo domů nechodí, tak se to stát vlastně nemá jak. A pokud tam máte i všechno osvětlené, aby vám to třeba neudělal Creeper nebo Skeleton, tak jste vlastně docela z obliga. Tak jo, tak tohle to si myslím, že stačí asi na ukázku. A jelikož jsme to stihli dost rychle, tak teďka budeme designovat a potom zkusíme připravit ten dárek pro Heyla. Asi nikoho nepřekvapí, že na pomoc k designování jsem si vzal opět warped dřevo, protože ho používám docela dost, aspoň co se třeba obchodu villagerů týče, ale to už jste si určitě všimli, takže použijeme ho i tady, on nám to i nějak tak vyjde a rovnou si uvolníme i místo v inventáři. Tady teda nám musí ještě zůstat místo na vzorovou truhlu, kde budeme mít potom jednom bloku od všeho, ale to už je teďka vedlejší. Dobře, vozíčky jsem nakonec dal na dvě rovné koleje a tímhle způsobem, že jsem tam skočil, tak se mi maličko š... K sobě, když držím shift, tak teďka by teda hopry měly reagovat vlastně na oba ty vozíčky, ale i kdyby to tak nebylo, kdykoliv se to dá zůžit a zároveň taky kdykoliv se dají ty věci tahat z obou směrů najednou. Můžeme si to vlastně vyzkoušet. Mám tady už vodu všude, mám tady vodu, tady dám jednu truhlu, tady dám druhou truhlu a i když vlastně truhly naházím sem všechny, takže chodí i tudy, i tudy. Tak vlastně ve výsledku mi končí i tady, i tady. A když to pro změnu tady třeba zadělám, bude mi to všechno končit tady. Jo, dobrý, očividně to funguje. Jako takhle, kdyby vám náhodou ten prv vpravo nebral věci uh, z toho vozíčku vlevo třeba, tak buď si to zůžte, jak jsem říkal, nechte prostě jen tenhle jeden sloupec, a nebo si to rozdělte, jako jsem teďka rozdělil truhlu já, a na pravou stranu prostě házejte nepořádek, typu třeba nederek, cobblestone, dirt, prostě to, co pravděpodobně nechcete úplně běžně používat. No a na levou stranu můžete házet vlastně uh, všechny ty zbylé věci a máte to taky vyřešený. No, to můžete Dělat, jak široký klidně chcete, ale já myslím, že opravdu ten jeden sloupec, když tam můžete dát vlastně neomezenou vozíčku, takže vám úplně stačí. Já to mám čistě jenom proto, aby to třeba vytahovalo rychleji, když vlastně teď mi ten pravý hopr bere i věci z levých vozíčků. Dobrý, tak jo, takhle to necháme. Myslím, že ohledně skladu máme všechno a jdeme připravovat ten dárek pro hila. Je jasný, že mi nezbylo zrovna moc emerald bloků, takže si je budeme muset trošku namnožit tím, že budeme kupovat knížky, prodávat je a tak dále, ale to zvládneme, respektive Koupovat knihovny, rozbíjet to na knížky, prodávat to za emeraldy a tak dá to práci, ale já věřím, že mu to udělá radost, takže jdeme na to. Mohli bychom mu to dát třeba do takového pěkného černého shulker boxu, protože černá ta se stejně hodí ke všemu, takže to je vlastně ideální dárek pro hejlovce od citrona. Tak, on už bude vědět, o tady těch citronů moc není. A teďka teda mu tam jdeme hodit všechny ty experience botly, co máme. Určitě bych jich chtěl ještě víc pořídit, ale oni jak spí v noci, ti villageři, tak se jim ho ty ob obchody prostě neobnovujou. Ale už takhle to můžeme, myslím si, docela pěkně rozdělit všude a vypadá to celkem dobře, s tím, že já to potom rozdělím, aby jich tam teda bylo ještě víc. Ty koukám, že ono by nám to i vyšlo takhle po dvou. Ty jo, no už to vypadá dobře. Takhle kdybychom mu to tam dali třeba po třech, jo, nebo po pěti, a potom mu tam udělali nějaký vzor, třeba, že bychom tady doprostřed mohli dát kříž a tam jich je jakoby víc. A... No, možná, možná, uvidíme. No, vypadá to trošku jako hledání min. Hráli jste někdy hledání min? My se taky takhle objevovali číslička. Každopádně, potřebujeme, teďka neprodáváš, ne? Ne, teďka ne. Potřebujeme vydělat více emeraldů a já jsem přemýšlel nad tím vlastně, co bychom mohli v prodávat nejjednodušeji. Jasně, tady, když si uděláme výběh na ovce, můžeme prodávat vlnu, to je super. Tady bychom mohli teoreticky. Ty jo, ty máš garda, jo, takhle. Pěkný, máš dobrý garde. Tady bychom mohli prodávat sweet berries. A to mi vnuklo nápad. My bychom totiž mohli udělat farmu na bobule. Máme už teďka farmu vlastně na spoustu věcí, jak jste asi viděli na povrchu. A ta farma na bobule by mohla být za pomoci lištiček, což lišky jsou hrozně zajímavý tvorové v Minecraftu. Dokonce, když jim hodíte něco, třeba i dokonce totem of undying, tak oni to vezmou do pusy. Jasně, když hodíte na zem jídlo, tak oni to vyměnějí za to jídlo a tu věc zahoděj, ale třeba i ten totem of undying, tak když potom tu lišku čvachnete něčím, tak ona, i když by měla třeba umřít, což je hrozný, tak ale i to oživí. Prostě ty věci na ní fungují stejně tak, kdybych jí hodil tenhle ten svůj meč a ona potom utočila třeba na králíky, tak normálně enchanty z toho meče budou fungovat. Lišky jsou strašně zajímavý tvorové v Minecraftu a navíc vám dokážou sklízet ty keříky, takže to bychom mohli udělat příště. No, nevím, proč to jim teda tady, když vám to vyprávím, ale když už jsme u toho, tak tady bychom příště mohli udělat nějakou pláž a dát tady sluneční třeba, tamhle by se půjčovaly surfařský prkna. No, to je mám asi moc bohatou fantazii. Dobře, teďka jdu každopádně prodávat věci, co s nám urodili tady na zahrádce a ozvu se vám, až budu mít dost emeraldů a experience bottle. Dobře, měli bychom mít všechno. Doufám, že mu tohle udělá radost. Dohromady tady je přes 100 XP botlu, takže mělo by to dát v pohodě třeba na level 30, kdykoliv bude chtít. A navíc ty lahvičky vypadají i dobře. Takže já myslím, že je takhle super dárek. Dobře, tak jo, tohle to určitě vezmeme. A ještě přemýšlím, že bychom mohli přidat pár vozíčků do našeho skladu. Naházal jsem tam už spoustu věcí, spousta truhel, které tady byly a byly v nich věci. Tak vlastně teďka už jsou v pohodě rozbitelný, jsou úplně zbytečný. Věřil bych, že ve výsledku mi tady zůstane tak 5-6 truhel, ve kterých budou mít takový věci, jako třeba třeba redstone, co prostě není potřeba tam házet, protože třeba tlačítko budu mít jedno, já nevím, budu mít třeba dvě páčky na skladě, takže to si můžu nechat tady, ale jak vidíte, tak házím tam vlastně všechen různý nepořádek, tady si to takhle pěkně skládám, aby se mi to dobře vyrovnávalo z toho ven, no a tady potom, jak říkám, tak to stačí jenom vytáhnout tím vzorovým itemem, co tady máme. Tak trošku vidíte, že už se nám melou ty vozíčky, protože už jich tam je víc, ale rozhodně by to nemělo ničemu vadit. Já hlavně doufám, když se vozíček bere jako entita, že někdy nepoužije gamer třeba příkaz na zničení všech entit nebo tak něco, protože ty to by bylo. To by bylo fakt vždycky drsný. Tak já přidám spíš ty vozíčky vpravo, protože sem házím vysloveně bordel, sem házím někdy i smysluplnější věci, ale vidím, že i tam nám chybějí vozíčky. Jo, teď už nám to tam zase začíná padat. Super, tak jo, tak jsem rád, že jsem přidal trošku kapacitu. Rozhodně potom jich přidám ještě víc a bude to super. Tak, naházíme tam zbytek věcí, které teďka taky nepotřebujeme. Item frame, to si můžeme nechat normálně u nábytku třeba nebo u vykraftěných věcí ze dřeva nebo tak. Zas nemusíme tam házet úplně všechno. Uh, tak jo, takhle to nechám, zbytek si potom protřídím. No a jdeme to dát Halovi. Já doufám, že mu to hlavně udělá radost, protože Prey byl smutný, když vlastně dostal tu dýni na hlavu a musel potom vlastně zemřít, aby si ji sundal a přišel o leveli. Jako takhle enchantovat se docela v pohodě dá i s tou dyní na hlavě a stejně tak vlastně i si potom člověk může sebrat XP ze země, když umře, i když ne všechny, a může zase získat během chvilky ty XP tím, že v Nether teda v Ender ta je dost rychlá, má to člověk během třeba pěti minut, ale i tak mu chci udělat radost něčím. Navíc je to soused, no tak musíme udržovat dobrý sousedský vztahy. Dobře, proletíme se aspoň Nedrem, už jsem dlouho neletěl směr k Halovi, dokonce jsme i točili epizodu spolu, když jsem tam byl naposled na návštěvě, takže jestli chcete, tak si to klidně můžete vyhledat. Normálně, kdybyste si vygooglil Citron a Heilovec, tak by vám to našlo mini hry, co jsme spolu točili, ale když k tomu přidáte ještě Miner, tak vám to najde právě epizodu u Heila. Dobře, necháme mu tady každopádně dáreček, takovou malou kompenzaci za to, že se nachytal a Budka už je teďka zbouraná, takže teď už to nemůže nikoho naštvat. Tak jo, uh, užívej a já teda mizím. Děkuji vám moc za to, že jste sledovali tuhle tu epizodu, doufám, že vám třeba ten nápad na sklad nějakým způsobem pomohl, že to třeba tak taky uděláte, nebo případně, že mi navrhnete ještě nějaký vylepšení na to. A příště se určitě těšte jednak teda na schánění lišky, takže bude velká výprava zatím tím snad nejrostomilejším zvířátkem tady, dokud nepřidají tučňáky, to by bylo taky skvělý. Uh, no, ale tak to ještě chviličku zůstane asi záležitostí módu. No, ale co chci říct, tak teda se na výpravu za liškou, těšte se na designování pláže a aby toho nebylo málo, tak taky na nějakou tu redstone vychytávku v podobě té farmy na Beris. Pro dnešek už to bude všechno, já vám děkuji za sledování, mějte se pěkně a uvidíme se zase příště. Ciao, ciao!